Ahoj, moc si vážíme projevené důvěry ohledně stavby pekárny ve Rwandě. Stavba pokračuje velice rychle, právě pracujeme na střeše a brzy začneme se zařizováním prostor. Velice nás potěšilo, jak rychle se podařilo sehnat prostředky na stavbu a kolik z vás se zapojilo do tohoto projektu a podpořili jste. Vidíme, jak snadno náš nadbytek může pomoci jejich nedostatku. A proto jsme si říkali, že by byla škoda, bylo by tak trošku nezodpovědné dál v tom nepokračovat. Zároveň ale chceme pomáhat účelně a smysluplně a v závislosti na konkrétním místě a konkrétní potřebě. Proto při nedávné návštěvě Rwandy jsem přemýšlel, jak dále bychom mohli pomoci, a tou nejaktuálnější věcí, kterou právě místní pastor řeší, je přístavba mateřské školy, kterou on sám založil, a během prvního roku se tam přihlásilo 200 dětí a zaplnilo všechny prostory a teď má dalších 100 dětí zájem, ale prostě není kam je umístit. A tak jsme si říkali, že bychom jim v tomhle pomohli a přistavili dvě nové třídy. V Africe vláda nepomáhá tak jako u nás a proto není možné získat na mateřskou školu jakýkoliv příspěvek. Učitelé učí dobrovolně, děti nedostávají žádné jídlo, musí chodit pěšky často i několik kilometrů a záchody se s českými nedají srovnávat. Tak takhle vypadají toalety ve školce, kam chodí děti? Když jsem se pastora ptal, a jak se utírají? A říkal, no, to nevím. Vypadá to trošku jinak, než na co my jsme zvyklí. Přístavba dvou tříd vyjde na 79 000 korun. Teď zrovna děti mají prázdniny, ale od ledna jim začíná nový školní rok, a tak by bylo fajn, kdyby se jich mohlo přihlásit rovnou více. Děkujeme všem, kdo se rozhodnou pomoci. I malá pomoc v našich měřítkách znamená ve Rwandě hodně. Tak mějte se krásně a stavte se někdy na kafe. Ahoj!